Vítám vás u nového dílu podcastu Nastav duši. Dneska jsou tu dva hosté, jsou to manželé, je to Honza a Tereza Richtaříkovi. Vítejte. Ahoj, děkujeme za pozvání. Ahoj. Já tady mám vlastně takovou jako, vždycky tady mám těch hostů poznámku jako kým jsou, nebo já bych je měla představit, tak u vás jsem si napsala rodina žijící na ruby. Dá se to tak říct? Dá se to tak říct. Já myslím, že jo. Jo. No. Tak definuje vás to vlastně na blogu, vy máte takovýhle název blogu, na Ruby Life. Ano. A tam vlastně o tom životě, který vedete na ruby, mluvíte, píšete a nějak ho komunikujete, sdílíte. No, to zaváhání možná bylo trošku o tom, že my jsme se teď minulý týden zrovna vrátili domů po 2,5 letech. Takže tím trošinku nastala přestávka v tom životě na ruby. Tak pořád věříme, že to je přestávka vzhledem tady k té době. Jasně, jasně. No tak pojďme na úplný začátek, kdy vlastně vy jste se rozhodli to otočit z hůru nohama. Já jsem vlastně, než se jakoby dostanu k tomu, co jste vlastně udělali a jaký byl ten příběh, tak by mě asi a posluchače zajímalo rodina. Kolik vás je? Představíte rodinu a řeknete vlastně posluchačům, kdo je rodina na ruby? Kdo tam všechno patří? Ano, nás je hodně. 6 totiž. Ano. Jsem tam já, Tereska. Pak máme nejstaršího syna Matěje, tomu je 19. Pak máme Krištofa, tomu je 13. A pak 5letý dvojčata, Josefinku a Jáchyma. Takže 6členná rodina. No a teď, když řeknu, že 6členná rodina se rozhodla vydat se na cesty. Doslova jsem si to našla u vás na blogu, vy jste. Před 2 lety, jak je to dlouho? Před 2 lety a něco, že jo? 2,5 roku. 2,5 roku. 2,5 roku si říkala. V září 2018. Jste pronajali dům, všechno jste prodali, přihlásili se do domácího vzdělávání a koupili 25 let starý obytňák a vyrazili jste na cesty. Ano. Tak, přesně tak. Proč? No, byla to cesta, i k tomu vlastně vedla cesta. My jsme tenkrát už měli vlastně ty první děti docela velký a v roce 2015 se nám narodili dvojčata a my jsme do té doby žili, myslím, takovej normální život, standardní. A Honza byl furt v práci, snažili konvenční, jsme se... Takový konvenční, ano, myslím. Takový to práce, dovolená, zimní, letní, s dětma se nevidět, ráno vozit do školky a do školy, autem, to je jediný strávený čas, že takovej byl. No, vlastně jsme se to honili za takový, já tomu říkám, dokonalým dětství našich dětí, tak jak jsme si jako mysleli, že čím vším je musíme zahrnout vlastně, aby jsme jako vytvořili to, co jsme jako měli my představu, nebo jsme měli nějak jako zažitý, že to dětství jako má těm dětem nabídnout. A co to vlastně bylo v té době, Tereso? Co to pro vás jako znamenalo v té době, než se to otočilo, jako to dokonalé dětství? Jako, aby měli všechno, aby oni prostě jako nepřišli. Aby prostě měli všechno k dispozici. Tak, vlastně. Aby jako... Jako od těch hmotných věcí, jako no, že ty hračky a oslavy. Ty jsme se vrátili domů, tak máme hodně hraček z těch dob. Jako, to je opravdu hodně. Že jako dostali vlastně, nebo ne, na co si ukázat, ale prostě ne, se říkali, jako, ale... jo, chceme jim jakoby dát... Tak. No, školy samozřejmě jsme jim nějaký, už školy jsme platili a to všechno jako dohromady obnášelo to, že já jsem už byla na mateřský a on za furt v práci, anebo když už pak byli v tom věku, že teda byli v těch školkách a školách oba dva, tak jsme byli oba dva v práci a život se nám jako ten společně jako zcukával do nějakých víkendů, což vlastně pořád ještě bylo nějakým způsobem zvladatelný. Až pak vlastně, když se nám narodili ty dvojčata, tak jsem teda já byla na té mateřské, Honza byl v práci už jako úplně furt. Myslím, že s námi už... Už nechodila ani domů. No, úplně furt. Já mám pocit, že jsem tenkrát byla prostě s těma dětma pořád sama. A
vlastně jsme potom jako seděli a říkali jsme to, tak to je to, za co jsme, za, jako za tímhle my se tady jako ženeme každým dnem, jako má to nějaký význam, teď ty velký nám odrůstaly, my jsme viděli, že to je prostě strašně rychlý, jak vyrostly, že si člověk říká, že já nevím, tohle až tak stihneme a nejednou jsme zjistili, že jsme to jako prošvihli, že to už jako vrátit nejde, říkali, to už prostě tuhle chybu u těch dvojčat udělat nechceme. A vlastně jsme tenkrát se dohodli, že odjedeme na léto, na měsíc, na dva, dáme takovou další pauzu a tam zkusíme nějak promyslet, teda jakým způsobem bychom mohli z tohohle jako vystoupit a směrovat to dál. A jak jsme začali plánovat tu dvouměsíční cestu, tak jsme si říkali, jo, tak dobře, ale tak pojedeme pryč na dva měsíce, jak to tady budeme platit hypotéku, budeme tady platit spoustu těch dalších věcí, tak co kdyby jsme třeba pronajali ten dům a tam jsme měli samozřejmě nashromážděný všechny ty věci, co jsme hromadili, nedokázali jsme si v tu chvíli vůbec jako představit vůbec, že bychom si jako někoho měli pustit jako domů do těch našich věcí, ale ta myšlenka už tam byla a rostla, takže jsme si říkali pak napřed, tak na 3 měsíce už bychom to mohli pronajmout, no a zase, když už to budeme vyklízet ty věci, ty aspoň ty osobní, tak bychom mohli třeba na 30 dní a pak vlastně toho postupně vyplynul ten rok, že když už jako tomu budeme věnovat tu energii a vyklízet dům a pronajímat auto, ne pronajímat auto, vyklízet dům a prodávat auta, aby jsme za to zase pořídili ten obytňák, tak z toho vzniknul ten rok. Hmm. A když jste se takhle sešli, bylo to už i se staršíma dětma, jakože? Hele, tak plán je takový, chceme prostě něco změnit. Bavili jste se už vlastně v té době s těma dětma o tom, že vám něco jako na tom nesedí, anebo oni sami se možná hlásili, hele, mami, tati, tohle není ono, jako, protože cítili jste to asi vy, cítili jste prostě, že vám nevyhovuje se vidět večer u večeře, o víkendech, jakž tak, už ani si pak říkala, že moc ne. Cítili to i ty děti, vnímali jste to, že oni jako by se hlásili o tu pozornost? Tak. Tady je dobrý říct, že my jsme se neviděli ani večer u večeře právě. Jo. Jo, že to bylo fakt jako hodně. Takže samozřejmě ty děti jako vnímaly, že to prostě, že to je moc. Tenkrát jako zastávali i takovou úlohu, že mi třeba pomáhali s těma dvojčatama a na ně jsme neměli prostor. A my jsme se o tom samozřejmě bavili. Takže když tenhle nápad přišel, tak my jsme měli s Honzou, jsme se spolu domluvili, že aby jsme tohle uskutečnili, tak k tomu budeme jako potřebovat, aby s tím kluci souhlasila, že když nebudou chtít, tak nikam nepojedeme. Mm-hmm. Takže jsme udělali, my tomu říkáme rodinná rada, tu svoláváme doma, když potřebujeme jako vyřešit něco zásadního, tam si shrneme nějaký pro a proti. Takže jsme svolali tady tu rodinnou radu, tam jsme klukům přednesli tady ten náš nápad a oni tenkrát souhlasili. Krištof byl, tomu bylo 11 tenkrát, tak ten to bral. Mohu dětské, jak ten to bral. No, jako, asi takový jako velký výlet dobrodružství. My jsme měli spíš obavu toho Matěje, který byl tenkrát v prváku na průmyslovce. Hmm. A ten tenkrát prohlásil, že větší nuda, než tam, to určitě nebude. A s tím vlastně... Tak jste jako měli vyhrát. No, museli všichni souhlasit, ale to byla podmínka. Jasně. Jako, kdyby to nebylo, kdyby to bylo jako zavleknout, tak to... A to platí asi dodnes, ne? Takovýhle pravidlo, jako, že se vlastně domlouváte všichni spolu. Ono by to asi ani jinak nešlo, ne, než je tam vláčet a pak se tam to jako... Ne, no, ale... Ale pak to asi podle toho vypadá. To není jako pohodový. Jo. Když tak... to může být, když na začátku souhlasí, tak taky nemusí být furt pohodový, jo? No k tomu se asi dostaneme, no, že jo? Ne, každý si dovede představit na začátku, co jeho rozhodnutí bude znamenat. On se člověk do toho vrhne po hlavě, jdeme na to, uvidíme a pak se prostě, pak se plave. Nechá se unášet proudem. No to mi určitě ještě řeknete. Já jsem u vás na blogu našla citaci, že říkáte, společně prožitý rok, který nám už nikdy nikdo nevezme. Pouto na celý život. To tím shrnujete vlastně ten rok toho cestování. Jaký to teda bylo, když bych se teď vás jako kámoška zeptala, viděla vás po tom roce a tak co, jaký to bylo? Tak co byste mi řekli? Já bych to úžasný. Fakt dobrý, bych řekla. No, jako vlastně bylo to úplně bezstarostný. Aha. Bylo to jako úplně něco jiného, než jako by se dá říct, že člověk normálně prožívá. Aha. Prostě na druhou stranu, netrvalo to 12 měsíců, protože třeba první 2 měsíce si člověk nese jakoby to, co žije normálně. No to já jsem třeba první 2-3 měsíce jako spěchal. Furt všude jsem spěchal.
No, já jsem spěchal jako na nákup, když jsme se měli zastavit, na tom nákupu jsem spěchal, aby jsem to měl rychle nakoupený, pak jsem to měl spěchal, abych to měl rychle najít do těch skříněk, aby jsme pak rychle byli tam, co jsme si mysleli. A po třech měsících to pak vlastně se zase dostalo do takového bodu, že se nespěchalo vůbec. Aha. Že se dalo klidně jako 3 dny sedět na pláži na jednom místě a jako vlastně nemuset nic, jenom řešit třeba, že se musí doplnit voda a někde zajistit vylití záchodu. Aha. Že pak člověk jde už s tou flow, že si vlastně musí se odnaučit ten návyk, ten návyk, který je, jako, to znamená, že ve chvíli, kdy toto, tak pak to bylo skvělý. A ono bylo ještě taky důležitý, že to byla nejdelší dobu, vlastně 7 měsíců, nebo kolik, 3 plus 4, 7 jsme měli dole na tom jehu, 3 měsíce v Portugalsku, 2 a 1, tak 6, asi tak půl roku z toho bylo ve Španělsku a v Portugalsku. A tam je to prostě úplně jiný, tam jako nikdo nespěchá vlastně, že jo. Tam naopak, že jo, tam si dáš rande s někým a on, ale tak kolem 1, ve 3 přijde. Takže tam se tomu hezky jako podléhá samozřejmě, že jo, tam se to člověk odnaučí jako určitě, když už by někde jinde, jasně, než tam. No a pak už potom směrem zase na sever se to zrychluje. Aha, aha. Zase jiný, jinak se tam člověk chová i vzhledem k té oblasti. No, já jsem to dokonce jako studoval, když to odbočím, protože mě to hrozně zajímalo, proč jako směrem na sever se to tak jako zrychluje všechno. Počasí, ne? Všechno. A je to vlastně celý počasí a někdo mě přišel, nevymyslel jsem to sám, no, co se dá vymyslet dneska, ale vlastně jak jsme za těma Alpama a jak jsme v tom mírném pásu, tak máme jenom jednu pěstební sezónu. Máme jich 4 jako na jihu. A ve chvíli, kdy prostě člověk dlouhodobě je naučený, že musí stihnout to, aby se vypěstoval, aby se uživil, aby neumřel hlady, což my tady v dnešní době už samozřejmě nemáme tenhle problém, ale 150 let zpátky to byl problém, tak samozřejmě jsme naučený to spěchání. A tam, protože jaro, léto, podzim, zima velmi podobný a může se pěstovat na jaře, může se zasadit v létě, může se zasadit i na podzim, i v zimě, tak vlastně to spěchání jako není tak naučený. To mi vždycky říkala moje máma, hele, tak oni prostě mají ten čas, oni si lehnou pod ten fíkovník, teď ten fíkiv spadne do té ruky, chápeš, jako v uvozovkách, dělala si z toho srandu, že prostě tam to plodí pořád, takže ty lidi nejsou v takovém stresu a nemusí zavařovat a co budeme v zimě dělat prostě. A jsem o tom přesvědčený vlastně, že to tak je, protože i na té cestě vlastně to bylo tak, že ten jich Andaluzie a Portugalsko bylo úplně v klidu, pak jak to směřovalo dál k Barceloně, když jsme se vraceli, tak to malinko zrychlilo, ale Barcelona je velký město, takže když jsme byli na jedné farmě kousek od Barcelony, tam taky bylo relativně klid, tam bylo velký klid. A pak jsme přejeli vlastně do Francie, ta furt, jak bych řekl, že je v klidu, a pak přes Monte Carlo do Itálie, projeli jsme ty Alpy a jak jsme se objevili v Itálii, tak to začalo vlastně už. Jo, už to tam najednou bylo. Jo? A to přitom v Itálii, já jsem měl vždycky za to, že tam je teplíčko, že jo? Jakože vlastně se tam dá, ale prostě v zimě tam nic nevyroste. Ne, jasně. A pak se to stupňovalo a vlastně to bylo horší a horší a když se přejelo, jako vlastně jsme přijížděli přes Slovinsko a Maďarsko-Slovinsko, nebo Slovinsko-Maďarsko a Slovensko, tak kde to bylo jako nejrychlejší zase naopak ze všech států, co jsme projeli jsme jich 10, tak to bylo Slovensko. Mm-hmm. Okolo Bratislavy to vlastně se nedalo. My jak jsme byli tím pomalým autem, který prostě bylo 30 let, nebo teď by bylo 30, já už jsem ho pak jako prodloužil, tak 25, 26, tak jelo hodně pomalu, že? A my jsme necestovali ani po dálnicích, jezdili jsme jako, ono jelo tak 60, když to bylo na pohodu, aby vydržela i vázička s kytkou na stole prostě. Jo, aby jako, si děti mohli dělat krásná, úhledná písemka. Tak, aby se dalo kreslit tam malovat. No a tam dole jim to nevadilo. Tam vlastně já jsem měl skoro i pocit, že ty Španělé třeba toho jako využijou. Jako, že vlastně si řekne, hele, nemusím spěchat, jdu za tou 50. za tím veteránem, to je paráda, jo? Jako si to užijou. No a v té Bratislavě to rozhodně tak nevypadalo. Tam jen to hodně vadilo. Uhni! Ale už i v Itálii vlastně, jako musím říct, že bylo první nějaké jako zdravění se styčenýma prstama a podobně, jako, že se tam otáme. To je zajímavý. No nicméně už si mi krásně nahrál, protože já jsem se chtěla zeptat na Matildu, to je ten váš první vůz, dříve teda v té době 25 let starý, teď už starší. Jaká byla rekonstrukce, protože to bylo poprvé, kdy jste si sáhli vlastně na to, jako OK, máme tady nějaký starý auto, pojďme ho teda překopat. Jaký to bylo? Jak jste postupovali, když to tak nějak shrnete a jaký z toho máte zážitky? Jak dlouho to trvalo? Já to nechám na Terese, ona to do podrobnosti popíše, já jenom řeknu, jak to začalo. Říkala, vyměním záclonky jenom. Vyměním jenom záclonky. Já je vyperu. Sundal bys mi ty záclonky. Říkám, to tam je na takových drážkách, které stáhnu, to není problém. No a pak nastalo... Mě to začalo ještě jinak, my jsme se v obytňákách moc nevyznali. Takže my jsme si koupili
obytňák, jsme byli úplně nadšený z toho, v jakým je krásným stavu. Mm. To bylo po nějakých švýcarských důchodcích. On byl úplně netknutý, nepoškrábaný, nepoťukaný. Ty tam prostě, ty to snad měl jenom na zahradě. Jsme říkali, to je parádní, tam nemusíme vůbec nic dělat, tam jenom dáme peřiny. A pak to začalo, jako pravda, těma záclonkama. Pak jsme tam ušili, že ušiju teda ty potahy na ty sedačky. Pak, že ho trošku přeblízneme, že ho trošku přebarvíme. Ale my jsme ho jako nerekonstruovali. My jsme ho vlastně jenom jako udělali... Vyšperkovali. Jako přepřeli, zrenovovali. No. Bylo tam nějaký jedno zateklý místo, tak se tam vyměňovala nějaká část v kuchynce v rohu, ale to bylo spíš tak jako lokálně, bych řekl, proti tomu. Co jsme potom dělali teď, tak to fakt bylo jenom jako takový jako nazdobení. Udělání si to, aby nám tam jako bylo dobře. To byla asi taková moje nějaká potřeba, to udělat jako takový malinký doma nám, aby jsme se tam cítili dobře. Tak mi to dneska fungovalo a říkala, víš, my tam musíme přece dát jako tady ty vlaječky dětem a my musíme dát to nový povlečení a my musíme udělat to takhle a takhle, protože oni to musí mít jako domov, jakože se tam musí líbit, takže jak jim to přizpůsobit, aby se cítili jako doma. Jo, tak to je pravda, to je, myslím, že to ty ženy, jakože to máme v sobě, že to chceš jako zútulnit a vlastně udělat ten domov pro ten zbytek té rodiny, že tohle je to doma, tady se budeme cítit dobře a o to víc vlastně vy jste v tom prostě trávili všichni společně čas v docela malém prostoru, tak ještě, aby nebyl jako vlastně podle vašich představ. Vidíš to, my ženy, jak se v tom rozumíme. My si tady jako... Oni to vůbec nechápali, proč. No je to tak, no ale vidíš, hnízdění, to mě napadá. Zase potom člověk, když je dlouho na těch cestách, on si jako zvykne, že nic nemá, že nic nepotřebuje, že má teda ten obytňáček. Máš pocit, že ti to tam jako stačilo? Teď teda tak se od tebe, Honzo, pro mě přetočím na Teresku, že mě to zajímá, protože já když jsem dlouho cestovala, tak už jsem potom měla potřebu vlastně se jako vrátit a mít nějaký prostor, který je můj, ale tak to auto ti to asi jako vlastně supluje, ne? No, je to úplně, prostě, jako tam je všechno. No, já to cítím, jako vlastně jako ten pocit, že ať seš jako kde seš prostě, ať seš ve městě, na pláži, na farmě, v lese, tak seš všude jako doma. Se vrátíš a máš to tam a seš, prostě no, to svoje. Otevřeš dveře na ulici, naskáčeš do té krabičky v těch 6 lidech, teda tam namačkáš, ale seš doma. Jo. Máš tam svůj gauč, máš tam svůj postel, peřinu, nádobí, prostě kafe si tam uvaříš, děti tam mají hračky, prostě fakt doma. Jako, to je jako na obytňáku pro mě ten nejkrásnější pocit, že ať jsem kde jsem, tak tam pořád mám to svoje zázemí. Jo, to si dokážu představit. My se na to chystáme, tak jsem zvědavá, jak to na mě bude působit. No. Že je něco jiného, když si zabalíš krosnu a prostě nemáš nic a pořád jako měníš ty místa a furt se stěhuješ a vlastně jako říkáš si, ty jo, ale já bych možná jako tu svoji postel, jo, a teď jako čo, a tady to vlastně stačí jako furt vozí sebou ten baráček. No, určitě. Já jsem chtěl říct, že to je stejné, jako když jede někam člověk jako vlakem, anebo když jede autem. Jo, jako i v tomto drobné věci. Prostě ve chvíli, kdy vlakem, tak pak jako vystoupím a sedím teda s tou taškou nebo s tím batohem a jako jsem takový bezprizorní, bych řekl. A když tam jedu autem, tak si vezu do toho svého auta a už to samo je to moje místečko, že jo? Prostě. Takový útočiště, jedno místo, kam se můžu schovat. Ten pocit, když přijdeš domů, taková ta urvaná, kde si otevřeš dveře a jsi doma, jak to tam z tebe spadne, tak to máš v tom obytňáku. A prostě krásný na tom je, že pak, když odcházíš ven, tak otevřeš dveře a jednou tam máš pláž, jednou tam máš les, prostě máš tam prostě to, na co zrovna máš náladu. Vy jste vlastně ten necelý rok strávili, nebo rok strávili tím, že jste dobrovolničili na ekofarmách, je to tak? Mohli byste posluchačům vysvětlit, jak to vlastně vůbec funguje, jako co si pod tím mají představit? Vím, že na blogu o tom máte i podrobnější informace, ale tak nějak jako ve zkratce, dobrovolničit na ekofarmu. Proč za prvý, jako proč jste si vybrali tohle, bylo to pro vás nějak výhodnější, lepší, praktičtější a jak to vlastně funguje? No, byla to vlastně jedna z těch myšlenek, která nás jako vyvedla na tu cestu, že jsme chtěli něco nabídnout i dětem jako víc, nějaký takový jako rozhled větší, dát jim takový nějaký jako hodnoty, předat toho, jak třeba jako vzniká jídlo, co, že to prostě není jen to v tom obchodě, co si kupujou, ale co zatím je a když si pak jako vybírají, tak aby si prostě v tom životě jako uměli vybrat a věděli, že prostě i za tím chlebem jako je spoustu práce a velikánský rozdíly, který třeba už jenom tím, že si ten chleba pak koupí, tak který oni můžou způsobovat. A s tím teda se krásně nabízela potom právě cesta po tady těch ekofarmách. My jsme si vybrali organizaci WOOF, která sdružuje právě ekofarmáře a dobrovolníky
kde těch organizací je víc, ale tady ta jediná má v podmínkách to, že je to výměna vždycky práce za bydlení a stravu a plus tady ta organizace je 40 let stará, takže už má nějakou historii a ta má tam jako podmínku i předávání zkušeností těch farmářů, těm dobrovolníkům. To se člověk něco naučí, opravdu jo, máš pocit, že jdeš někomu, kdo je jako ověřený svým způsobem, že řekneš, že jo, jsou tak určitě tam prostě... ověřený, máš tam u nich i hodnocení, takže si tu farmu vybereš, pak když vybíráš tu farmu, tak oni tam mají třeba i vypsaný projekty, které se tam aktuálně dělají, nebo práce, které je možné na té farmě dělat, takže si můžeš jako vlastně i, my jsme, i my jsme měli třeba stanovený, co bychom za ten rok chtěli si vyzkoušet, takže když jsme, měli jsme tam třeba, on se chtěl na kozí farmu, já jsem zase chtěla plácat nějaký domek z hlíny, takže když jsem viděla, že to tam někde někam nabízejí, tak jsem se tam rvala, furt jsem tam psala, jak mi, protože dostat se tam se 4 dětma na farmu není vždycky úplně jednoduchý, takže jsme tam museli se na nějaký ty farmy jako víc probojovávat asi, než když by jeli třeba 2 kluci, který chtějí na každý farmě pomoc od 2 chlapů. Co to znamená probojovávat? Psali jste líbez briefy, posílali videa, jako jak to vlastně jo, funguje? Jo. Furt se tak jako hlásíš? Je to tak? Jo, no, jo. Měli jsme tak, měla jsem napsaný takový dopis, kde jsem měla popsaný, co teda jako umíme, co můžeme my nabídnout. Kdo jsme a proč to děláme? Kdo jsme a proč to děláme? Měli jsme tam i, co můžeme nabídnout, jak máme zorganizovanou tu práci s dětma, jako jak za jakých podmínek teda můžeme jako pracovat s dětma. Mm-hmm. Měla jsem tam nabídnutý i nějaký řešení třeba právě toho ubytování, že to nebyla naše podmínka chtít ubytování díky tomu, že jsme byli obyt nějakém, nějaký možnost, jak šerovat třeba jídlo, že si můžeme tam třeba tam nejít samozřejmě na tu plnou penzi, ale nějak částečně tam třeba i vařit, jsme tam vařívávali většinou, že jsme si vzali třeba jeden den, že jsme tam vařili my jako z vlastních zásob i pro ně, takže taky jako různý způsoby. Mm-hmm. No. A jak to teda vlastně funguje? To všechno přes webovku, to znamená, ty se hlásíš přes nějaký registrační systém, platíš tam nějaký poplatek registrační nebo... No, teď si myslím, že se to trošinku bude měnit, ale v zásadě je to, že si zaplatíš registrační poplatek roční a to zrovna tady ta organizace, kde jsme byli, my si platíš pro každou zemi zvlášť ten poplatek. Aha, A jinak jsou i další organizace, jako třeba Workaway a tam si zaplatíš jeden poplatek a můžeš, ten je na celý svět, ale zase třeba tam není ta podmínka toho předávání těch zkušeností, což někdy pak trošinku se stává, že se tam stáváš takovým fakt jenom nádeníkem. A jo, to úplně nebylo jo. To, co jsme chtěli my. A zrovna tady ta organizace, ta WOOF, ta to má takhle zatím, to má teda po těch členských zemích, že se vždycky musí zaplatit, ale ten poplatek není úplně vysoký, ten je... Jak který, no? Od 25 do 35, nebo od 15 do 35, no, myslím. Tak, jo. Euro. Stalo se vám někdy, že jste jako byli zklamaný, že jste dorazili někam a nebylo to úplně vončo, že to jako neodpovídalo vaší představě? No, stalo a právě přes Workaway. No, my jsme zkusili jednu Workaway, protože Portugalsko úplně na ten woofing jako by nebylo. Nebylo tam moc těch míst a spíš na severu a na tom jihu ne, na Algarve, kde jsme chtěli být. A přijeli jsme do nějaké belgické rodiny s dětma, tak jsme se jako těšili, že i pro děti budeme mít a oni vlastně to, jak to bylo i to Workaway, tak to nebylo práce s nima. A bylo to takový odtažitý, takže tam jsme dokonce i vydrželi 3 dny a odjeli jsme tam odsaď, jako jsme se rozloučili. Protože já jsem chtěl říct za sebe, že ten woofing je prostě unikátní právě v tom, že to je s těma hostitelama. Jo? Že jste spolu celý den, že spolu obědváte, večeříte u jednoho stolu, že si předáváte ty informace nebo ty zkušenosti, že spolu stavíte prostě hliněný domek, anebo rozšiřujete cestu z toho, co les dal a nakopaný hlíny. A to je úplně o něčem jiným, než jako ten Workaway třeba, který jsme byli na 2 místech, pak jsme byli u jedné starší paní a tam vlastně to fungovalo, že jsme prostě velký seznam toho, co máme udělat, od sekání křoviňákem 5000 metrů zahrady, foukání listí ze střechy, rozbourání skleníků, jako řeknu takovýhle jako prací zahradnický. A ona tam sama nebyla. Jo? To znamená, ona chodila někde jako po svých zábavách a my jsme toto dělali. A to samozřejmě někomu může vyhovovat, ale my jsme to nechtěli, my jsme chtěli jako vlastně s těma lidma být a poznávat ty lidi a poznávat ty kultury. A to v těch místech, kde se to povedlo, tak vlastně bylo v tom to unikátní, protože jako pak u toho stolu na oběda, u večeře se prostě mluví úplně jako otevřeně o všem a je to vlastně, když to porovnám s tou společností, která jako by jsme my tady třeba obzvlášť v Čechách, anebo i tou řekněme
středoevropskou, ať to nesměřuje jenom přímo na nás, na Čechy, tak unikát prostě. Hmm. Jo, že to je vlastně jako nepředstavitelný. Tady se lidi ani nezdraví na ulicích a nesmějí se na sebe a tam si prostě u stolu člověk povídá o tom, co kde koho potkalo a jak, jak to žil před 20 lety a jakou má zkušenost s tímhle. A bylo to hrozně jako příjemný. Jako. A já myslím, že to je teda daný hodně i tím, že jsou to lidi, kteří jsou zvyklí ty lidi přijímat. Jo, i tady v Čechách jsme byli vůfovat, v Čechách je taky už teď kolem 50 farem. A byli jsme i tady a tam to teda taky fungovalo, že jsme přijeli a... Už jsou prostě takový, jako už vědí, že už tě přivítají, prostě komunikace okamžitě, už se rozjede to. Vlastně jsme byli 2-3 farem, no. Mně jsem se udělala poznámku, jestli jste se jako otrkali za tu dobu, jestli, protože když jsi zmiňovala, že jste se sebrali za ty 3 dny odjeli, tak ono je to docela těžký, že jo, vlastně si říct, hele, nám se to jakoby nelíbí, tak co jim řekneme, nebo jakoby, a teď kdo to udělá, prostě. Protože když jsme překročili asi po 10 dnech, jsme to trénovali, my jsme auto naskákali 10. září do auta. Nechceme tu být nashledanou. Ne, to jsme netrénovali. Takhle, možná jsme to taky trénovali. No, jo, nevím, jestli jsme to trénovali. V každém jsme trénovali 10 dní a když jsme po 10 dnech překročili hranice a přijeli na první farmu v Rakousku, což je kousíček od Mikulova. Taková vlastně místo, které nás asi nejvíce, jako, nechci říct, zasáhlo, jak to je, ovlivnilo. Možná se k tomu dostaneme později. Tak jsme tam přijeli, oni tam měli nějakou velkou slavnost. 30 let té farmy. Bylo tam asi 1000 lidí na té zahradě. Tam jsme jako zaparkovali bezpečně, jako asi 150-200 metrů od toho a jdem to omrknout. Pojď, jako. Tak jsme se vypravili a šli jsme procházkou takhle, jako, že to omrkali. Tak jsme to omrkli z dálky, jsme na to koukali, ježiš, tam je lidí. Pak jsme se teda odhodlali, šli jsme teda nahoru, protože jsme to měli domluvený všechno, jako tam, že tam přijedeme ten den, všechno. A pak jsme tam jako se jako tak jako udělali ze sebe ty hosty, jako tam jsme se jako sedli a tak jsme tam seděli a koukali, jako a teď jsme říkali, která by to mohla být ta Sabine, koukejte, a kdo tam za ní dojde. No a pak jsme se vlastně pohádali rovnou, protože kdo za ní půjde. Ten říkal, ty přece půjdeš ty, ty všechno vyřizuješ, já se říkal, já tam nepůjdu, já nemluvím německy, a teď ona mluví anglicky a to bude lepší tenhle. Takže jsme vlastně jako strávili celý odpoledne v tu sobotu tím, že jsme se jako překonávali v tom, že půjdeme říct, teda, že jsme na cizím místě, někde úplně v cizí rodině, že oni nás mají jako vzít k sobě domů a tam máme říct, tady budete spát a zítra budeme dělat to a to. No, otrkali jsme se tak, že pak řeknu za půl roku nebo za 3/4 roku jsme teda zvládli i to, že potřebujeme, jsme řekli, díky, tady to není pro nás a jeden pryč. Nebo... Já bych chtěla, aby se někoho nevystrašil, protože tady to první oťukávání, já si to pamatuju, jak veškeré obavy spadly po tom, co jsme se odhodlali teda oslovit tu hostitelku, tak pak stačilo asi 15 vteřin a už to všechno bylo dobrý. Teda. Jasně. Jo, to jo. Ty jsi zmiňoval Rakousko, tak možná, aby jsme ho nepřeskočili, že vás hodně ovlivnilo, tak klidně pojďte do toho, co tam vlastně pro vás bylo to první, bylo to jakoby ten... Pak i poslední. My jsme to udělali tak, že jsme se tam vrátili vlastně po roce. Jo, to znamená, že když jsme se vraceli, tak jsme se tam znovu zastavili a chtěli jsme, jestli nám jako ty některé věci budou připadat už normální, anebo jestli to furt bude zvláštní. To se povedlo, připadalo nám všechno normální. A nenormální to, co jsme si mysleli předtím, že je normální. Aha, a co to konkrétně bylo pro posluchače? Já bych představila možná tu farmu. Přijeli, tam nás pozvala rodina, který měli taky 4 děti jako my, co se nám stávalo hodněkrát, je to takový společný pouto. A to je rodinná farma s takovou tradicí, s 30-letou tradicí, biofarma, kde fakt dělají teda... jsme říkali děda a babi teda, ale to byly jakoby ve věku našich rodičů. Ne, pozor, to nebyly. To bylo generačně, byly jako něco mezi. To znamená, byly třeba 50 až 60 nebo něco takového. Jo. A k tomu tam s nima pracovala jich jedna z těch dcer, tam s nima pracovala. A ještě nějaká? A jedna tam už měla... Dělala ten salon. Nějaká. Ale vlastně krásně na tom bylo, že tady na té farmě tady ta maka dřeli od rána do večera, obhospodařovali kolik? 150 hektarů? Měli 130 hektarů a na tom produkovali 80 výrobků a produktů, který dělali vlastníma silama. Měli jednoho na tom mlýnu, nebo ne, na té sípce, nebo jak se tomu řekl. Sýpka, nebo no, na třídírně, nebo ve stodole, prostě měli jednoho zaměstnance a v obchůdku, které měli bezobalovej malinký obchod na náměstí a měli druhý člověka a pak vnitři, takže v 5, 130 hektarů. Od rána do noci makali, ale vůbec si nestěžovali, oni tu práci fakt jako milovali, to tam jako
bylo úplně všude ve vzduchu, jak tam, ale jako lítali neskutečným způsobem, že se viděla, jak jako jedou na traktoru, za chvilku děda se vracel kombajnem na jednu místo kombajnem, běžel někde s motykou do toho a do tady té strašné práce, co oni jako měli, tak se každý den ve 12, úplně celá rodina, včetně vnoučat, dcer, jejich starých, těch zaměstnanců, sešli u nich v kuchyni u takového obrovského stolu a tam ve 12.00, protože děda jako to se muselo ve 12.00, to nás taky naučil, tam seget a fakt si dali jako oběd úplně ze všim, co bylo jako s polívkou, s obědem, posedili po obědě, pohráli si s těma vnoučatama, ty si pak třeba po tom obědě ještě jako naskládali na ty kombajny a traktory a zase se rozjeli za tou prací. To je krásný. A to no, prostě... Samozřejmě jako na gruntu každým už večeře už nebyla, protože samozřejmě to bylo tolik práce, že to už by se nepotkali, ale ten oběd byl dodržovaný. A pak se tam teda vrátili a co bylo normální a nenormální naopak? Jak to bylo? Já mám takový příklad, jako že my jsme tam přijeli ten poprvé a teď jsme tak jako my jsme i tenkrát konzumovali maso běžným způsobem, víceméně nebo běžným způsobem. Chci říct tím konvenčním běžným způsobem, to znamená, maso se vaří, když se něco vaří, tak se vaří z masa. A to vlastně je základ toho jídla. A přijeli jsme tam a teď 3 dny, 4 dny nebylo žádný maso. Já jsem říkal, ale my všichni asi vegetariáni, tak tady se nejí. Tak jsem se na to zeptal, říkám, jste vegetariáni. A babi říkala, ne, jsme, já, ale ostatní ne, ale my maso nemáme. Já jsem říkal, jde dole v obchod, tak si můžete koupit dole v obchodě přece maso. A říkal, to my nekupujeme, my máme jenom svoje maso a když nám naše maso dojde, tak nemáme maso. Mm-hmm. Já jsem říkal, aha, tak jestli jsi dole viděl ty prasata, tak ty máme, ty zabijeme, uděláme zabíječku a to nám prostě zamrazíme to a všechno tohle, to, až sníme, tak tím končíme s masem. Já jsem říkal, aha, tak to jo. A pak jsme teda odjeli na ten jih, kde se maso moc nejí, protože je prostě těžký a jako na jihu, jak je teplo a prostě je tam něco jiného a je tam ten dostatek těch rostlinných věcí, tak vlastně se v tomto ohledu to i víc využívá. Takže jsme maso vlastně zase se odnaučili jíst a jenom velmi výjimečně. No, když jsme tam potom v roce přijeli, tak oni měli ještě namraženo. A babi od prvního dne jela samý maso, byly karbonátky, nějaký klobásy a prostě každý den. A já jsem říkal, ne, to my už to nejíme tolik, já už nechceme tolik maso. Takže to je jenom to normální a spíš ta myšlenka toho, jakože to vlastní maso, že to dává smysl, že to prostě to průmyslově produkované maso pak vlastně oni nejedí, je to jasně daný a tudíž jako pak je ta větší i logika toho, že nemusí být celý ten neudržitelný nesmysl, co jako vlastně se v současné době děje. To je vlastně super, jako takový to nemáme doma, nejíme, to platí ve spoustě případech, víte, jako třeba cukr, nebo jakoby dobroty pro děti, že řešíš vlastně, že spousta lidí říká, no ale víš, to prostě nejde si odepřít, no tak si to nekupuj doma, ono to pak vlastně je v pohodě, protože jakmile to nemáš, tak to prostě nemáš. No. A jako vlastně se na to člověk strašně nechce zvykne, ale jakmile už to doma máš, nebo někdo ti třeba přinese nějaký dobroty, co se nám teď stalo, tak to prostě sežereš. Blbě a říkáš si, kde tam bylo nějaké vědomé jako pozření, jako proč jsem si to vlastně dala, jo? Že tam najde nějaký automat, protože to je doma. Tak to je hezký, že to mají takhle jako takhle nastavený. To je plně přirozeně vlastně, to asi na tom bylo to nejvíc, jako, že znám jako spoustu lidí, co to jako dělá jako vědomně třeba, jo? Ale oni to fakt mají jako prostě zakořeněný, jako, že pro ně to je ta jejich přirozenost. To je to vlastně, že to nenapadá. Že? Já si myslím, že každá věc, kterou člověk jakoby ovládne, tak znamená, že ho nesmí napadat. A v tu chvíli to umí. V tu chvíli vlastně je to ono. To znamená, že ve chvíli, kdy jako si odříkám to, že jdu do masny a tam si říkám, já nemůžu si to maso koupit, protože to je blbý prostě, jako já to kuře, prostě tohleto tří nedělní jako nechci, no. Tak ho to furt láká a samozřejmě jako někdo ho volá a on jednou prostě stejně poleví, jako že. Ale ve chvíli, kdy ho to ani nenapadne, protože ta masna vlastně jako neexistuje v tu chvíli, protože takhle se maso nekupuje, tak v tu chvíli je to ono, to se to naučilo, může si blahopřát, že to zvládnu. Jo, že vlastně je to tvoje pravda, ty v tím opravdu žiješ, tam není o čem, že jo? Tak, ale když se jako přemlouvá, jakože já to nemůžu kupovat, protože to je blbý a tak, a váha nad tím, tak je to vlastně, a to je ze vším. To jsou jako chemie v domácnosti, šetrnější věci v životním prostředí, nekupování plastových věcí a podobně, to prostě je ze vším, jako nesmí to napadat, jo? Na vodu prostě automaticky musím nosit v lahvi a ráno si ji jako vemu. A ve chvíli mě nenapadá to, že si mám vzít, no tak pak kupuju třeba plastu, že se potřebuji napít a v tu chvíli to nemám ještě naučený, že? Pojďme na nepohodlí a nečekaný situace. Kolik jich máte na seznamu? Jako nějakých situací, které byly úplně, že
Ježíši Kriste, ne, hrůza, děs. Se to moc, co se to děje, myslíš? Pane Bože. Jak se hledá ten viník třeba, kdo to celý vymyslel? Takže ty jsi říkal, že máme tady zatočit, no. A teď jsme prostě zapadlí. Jako je to jo, nespočet, jako nedá jo. Se to... Ne, to jako ne. Nespočet ne, ale rozhodně součástí určitě ano. A vlastně musím říct, že kdykoliv to bylo, tak to většinou byla nějaká jako fyziologická nepohoda, jakože buď jako hladová posádka, unavená posádka, nebo já nevím, blbý počasí a 3 zavřený dny, třeba v obytňáku taky se nám stalo nevyběhaný a to pak se jako dějou věci, že pak se hledá třeba, kdo to celý vymyslel. Ale my jako neplánujeme jo, moc. Aha. My nejsme jako plánovací typy. To znamená, tam se to samozřejmě stává častěji, jo? Protože jsou to ty situace, kdy prostě, když někdo má naplánováno a to nalajnováno, tak se mu jako víceméně nic nestane. O to horší potom je situace, kdyby mu něco zaskočilo, tak to víceméně jako vlastně téměř možná i na... Konec. Konec světa prostě, konec pane světa. Bože. To pro nás není konec světa, ale těch situací je o to víc, jo. Takže. A řekl bych jako asi nejčastěji to jídlo, no, tam jsme měli jako spoustu, když jsme byli prostě hladoví a to bylo to někdy jako není tak jednoduchý, když si člověk veze tu kuchyňku, tak to prostě není o tom jako si tam jako mimo děk jako za jízdy při uvařit něco, jo. Teď my jsme jako nechodili do restaurací a nikde jsme se nestravovali, možná jsme si koupili občas pizzu do krabice, ale takže ten hlad, já si pamatuju pár situací nějakých, jsme hledali nějaké jídlo a jinak takovou jako nejkomičtější a ta nebyla nějaká, jako že bychom se vlastně nějak jako, neřeknu, dohadovali nebo něco, ale měli jsme jako vtipnou, protože jsme vyjeli od někať a řekli jsme si tak a teď bychom mohli se někde jako na týden, jako nějak po 3 měsících, myslím, to bylo a po 3 měsících jsme říkali, mohli bychom se jít teď jako dát takový týden, že bychom se někde jako ubytovali, jo? A měli jsme to takový vymyšlený, že to občas tohle uděláme. S tím, že vlastně pak nakonec za ten rok to bylo 2x, teda jenom, aby to bylo jako, a tohle to první, takže jsme a teď já se jako hledám ty ubytování vždycky a potřeba, aby to mělo úplně všechno, jako, jo. Ale nemyslím tím jako do detail, musí to být za málo peněz, prostě jako, aby to bylo jako dokonalý, takže jako street view prostě, abych se podíval, jak to tam bude vypadat a výhled a všechno. A na tohle, a ono se pak stane to, že se dostanu do mrtvého bodu a vlastně nejsem schopen. A měli jsme 2 varianty, které od sebe byly vzdálené, ale 120 km. No. Takže my jsme přijeli z hor ze Španělska na pobřeží do Estepony a jedno bylo v Marbeje, což my jsme neznali tenkrát, že Marbeje je takový pošlent, který v žádném případě není pro nás, to už teď potom víte, už víme samozřejmě, že to je jediný místo ve Španělsku, který bychom nechtěli nikdy být ani vteřinu, ale tak to jsme nevěděli, protože jak neplánujeme, tak jsme nevěděli, že tam ani dokonce jako se... A druhý bylo Tarifa. A Tarifa je zase naopak úplně super místo, což teďka víme, kde se jezdí kitesurfing a je takové, je tam sice teda největrnější místo zase v Evropě, ale to jsme taky nevěděli, ale víme, že je jako skvělý, že jako pro tu naši cestu to bylo lepší určitě místo než Marbella. To už víme teď, že? To už víme, teď to víme. Teď no, a teďka jsme to nevěděli. A teď jsme se sebrali a jeli jsme, a bylo třeba jako... třeba 6:30 nebo 6 hodin, nebo něco takového už jako lehce. Přijeli jsme do té Marbeje na to jedno místo se pojeli, teď jsme zjistili, že to je jako někde za mostem, že to je mezi nějakou jako barákama luxusníma, že to asi ten náš byl nějak ani jako, že by tam asi nemohl, jako, že by to bylo takový divný. Teď jsme to projeli, to město, teď jsme se sebrali a dojeli jsem do takový náměstí, kde teda byly takový jako luxusní obchody, pochopu. To byla to taková pražská pařížská, byla nějaký Ferrari a Bugatti a já nevím, co tam bylo za značky všechno. A tam jsme teda, že tam musíme zastavit a vymyslet, co dál. Protože těch 120 km už je 6:30, než jdeme do té tarify, a což ta tarifa bude velmi podobně. Takže to prostě bude vlastně úplně už jako pak kritický. Bude 10 večer a teď jak to uděláme. Tak jsme tam zaparkovali na autobusové zastávce, tam byla zmrzená, jsem říkal, jdi tam dáme zmrzenou, pošleme je ven a my to tady vymyslíme. Tak jo, musíme se znovu podívat teda, jak to vypadá, to ubytování. No a když to jako zkrátím, tak celý to bylo tak, že děti se šli podívat, tam přišli s tím, že tam je nějaký úplně šílený, protože tam je přístav, kde stojí ty portíři před těma loděma. S těma límečkama, do toho tam projížděli ty Ferrari furt po té silnici, co jsme stáli my s tím autem. To se nám tam vysypalo ještě něco v autě a teď jsme se tam v tom nějak matlali. A do toho, jo, ty myslíš ten 2-kilový pytel konflejku? Ano, 2-kilový pytel konflejku. To si zase šle. Terka pamatuje. Jo, děti my v tom šlapali. To a teď celý závěr, jenom protože ten byl komický, protože jsme měli za autem kola, jsme vezli ještě. Jo, takový, a měli jsme takový rozšířený nosič a ten byl asi metrový dozadu, jako fakt velký. A jsme seděli v tom autě a říkám, tak jo, tak jedeme, Tarifa prostě super, rozhodnuto, odjíždíme. Já jsem zpátečku, couvnu sem. A najednou jsem slyšel nějaké jako zatroubení, tak jsem se takhle podíval, ono to přesto nebylo nic vidět. A zjistil jsem, já jsem se zajedná, byl jsem a jedu. A najednou něco troubilo a houkalo. A já jsem zjistil, že ty kola jsem posadil někomu na kapotu auta, které stálo za náma to auto.
A oni měli dole takový šrouby, já jsem si to dělal tu propojku sám. A ty velký šrouby, které jako koukali, já jsem je neodbrousil, prostě nedal jsem je pryč. Tak udělali tomu autu, co za náma bylo, takový dvě čáry takhle směrem a zjistili se, že tam sedí takový dvě holky a ty jako koukali vlastně, blížili se na ně ty kola. A oni se taky, no a pak teda něco jako gestikulovali a pak nakonec to skončilo tak, že jsme zjistili, že to ani jsme nezastavili. Teda oni vlastně nic nechtěli, oni měli to auto takový jako španělský. To byla druhá plechovka v ulici. To byla druhá plechovka v ulici, kromě těch Ferrari. To nebyl žádný Bugatti Ferrari. Ne, nebylo to Bugatti Ferrari. Ano, ale právě celý to bylo, jsem říkal, dovedeš si představit, kdyby to bylo to Ferrari, jak by se strašně zlobil, protože to my jsme měli to auto to asi se tak za jeden Marbella a docela prodlela. To byla taková jako historka, třeba řeknu, jako jedna a těch bylo hodně. To je super. Já věřím, že jich je. Sdíleli jste tady ty různé historky i na blogu, najdou tam čtenáři něco, nebo se zatím si to necháváte pro sebe a nikde to nevyšlo? Historky jsme nezdíleli. Ne. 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 Spíš takový praktický věci, bych řekla, jsme tam sdíleli. Já mám zakázaný vyprávět, protože ta leta byla docela na dlouho a pak mám ještě jednu a ta je mega dlouhá. Ne, to já nebudu říkat, já nebudu říkat. To je upadlej výfuk a 12 dní v Uelvě. Dobře. Tak možná, že by to stálo za to začít vydávat na blogu i tady ty historky. No. Ty by ses vyřádil, ty by si mohl napsat prostě ty dlouhý slohy, víš, jako. A pak by si mohl vždycky už odkázat, jakože. Jo, a pak vždycky, když... A ta historka v Marbe a ta je tam a tam. Řekne, a Honza, vám to, najděte si to u nás na blogu, no. Hele, a budete to mít vyřešený. Protože já věřím, že to je strašně moc. A ono se i zpětně často blbě jako loví ty historky. Tak jsem chtěla říct, že stále nám se toho stalo tolik. Třeba, když se mě někdo ptá, tak nejlepší historka cestování. Jakoby nevím, že jo, to nejde. A sdílíš historky z cestování, máš je na blogu? No jo, jako jo? Vlastně, vidíš, vlastně ne, zase tak, nebo jako ve vlozích, jo, když jsme natáčeli vlogy, ty tak tam vlastně vlogy. Jsou to, tak tam jakoby nějaký informace jsou, ale my jsme se pak shodli se spoustou cestovatelů, že vlastně ty nejlepší momenty, tak ty nejsou nikde zdokumentovaný. To jsou prostě chvíle, kdy tě nenapadne ani vyndat prostě mobil, kameru a ty jsou tady někde. Možná nějaká fotka jako nepoužitelná s kámošema prostě, když slavíš nový rok v Jordánsku nebo někde, víš, jakože prostě to nemáš nikde jako zaznamenaný. No. Ty jo, by to chtělo nějaký takovýhle. Tak to spíš náměty pro vás, no. Ale chtěla jsem se ještě zeptat, jestli když jste vlastně zažívali tady ty situace, tak jak vypadalo to řešení na začátku a vlastně po tom roce, jestli jste cítili rozdíl, že se k tomu už dokážete jinak postavit. Hladoví děti, jestli opravdu jako byste vlastně se naučili v tom chodit tak, že po tom roce už můžete říct, hele, už se nám to vlastně nestávalo, jakoby docela jsme to dávali, už jsme jako byli ready na to. Jo, to každopádně, tak? Jo. Takže za rok už se člověk jako já bych řekla ty 2-3 měsíce na začátku. Ale to rozhodování to podle mě po 3 měsících zhruba. Jakoby dvě farmy za sebou, přijeli jsme třetí toho Nika a pak jsme na ten jich dolů. A pak už to bylo vlastně dobrý. A pak jste prostě věděli, co a jak bude třeba, co kdo má. Já jsme vytali ty hlady a podobně. A když si rozdělíš vlastně trošinku ten prostor v auke, i ty práce, i ty role tam, že pak i zmizelo takový to, že jeden třeba měl pocit, že jeden dělá hodně a druhý, že nedělá nic. To si jasně říct. Takže pak vlastně, pak můžeš jako teda v klidu sedět na gauči, protože víš, že ta ten druhý dělá něco a pak a ty zase... A ty máš svoji zase část. Jo, tohle je těžký, to je pravda, to je celá... No a to je strašně důležitý teda, jo. To by určitě každému jako to, aby se vlastně to i myslím, že v běžném životě jako v domácnosti je dobrá věc, jako mít jasně nastavený kompetence to, kdo co. Protože ve chvíli, kdy to není, tak pak je to takový, já vlastně nemůžu sedět, protože jsem ještě nic jako... Co, když řeknu... Tak já jsem se cítila docela dost doma, moje maminka mi to promine, ona to ví, že já když jsem kdykoliv slyšela mamču, že jde kolem, tak jsem vždycky se zdvihala z gauče a šla jsem něco dělat. A to mi zůstalo hodně dlouho a můj manžel mi to pak jako říkal v mnohých situacích, prosím tě, můžeš si sednout? Jakoby nemusíš nic dělat. A já jsem to v sobě měla hrozně zakódovaný. A vlastně tam to asi vidíš, že jsme neměli jakoby rozdělený ty kompetence, ale byl tam pořád jako pocit, že všichni všechno. Musíme to, všichni furt něco dělat prostě. A pak ve výsledku neodpočíváš, ta rodina prostě není v klidu a je to takový prapodivný. A máš furt pocit viny, že vlastně to neděláš dost. Ale on to ten obyťák naučil, protože tam, jak já vždycky říkám, mohl operovat jenom jeden. Jo, protože byl tak malý, že vlastně operovat mohl jenom jeden a jeden dělat jenom nějakou věc a ostatní museli být na svých pozicích, protože ve chvíli, kdyby se jako všichni vydali něco dělat, tak to nebylo možné, protože to bylo asi 6 metrů čtverečních pro 6, takže měl každý metr.
To je dobrý. Na značky! Vyjíždíme. Tím, že jste vlastně vyrazili takhle na cesty, tak jste se rozhodli být právě hodně spolu. Trávili jste hodně času spolu. A mě by zajímalo, jestli jste si, a teď jsme už na to krásně vlastně navázali, si jakoby dávali nějaký rituály, nějakou rutinu a jakou, a případně si ji děláte jako dodnes s rodinou. Na začátku jste zmiňovali třeba, že máte nějakou poradu, jo? Že si prostě jako sednete a jde se prostě dělat tohle a teď si prostě tady o tom popovídáme, jak to bude a máte nějaký jako rituál toho, pojďme si to spolu schválit. Jak to vlastně vypadalo, ten váš běžný den, týden, jako co tam, byly tam nějaký jako pilíře, který jste jako dodržovali pravidelně a který vás jako drželi, aby to fungovalo, celá ta rodina, anebo to nic takového nebylo? Já třeba, napadá mě, jo, pravidelně prostě se budeme řídit tím, že večer v tolik prostě děcka musí připravit postele, rozložit to, jo, jsou nějaký věci v tom obytě, nějakou, který musíš jako nějak dělat, tak já nevím, jestli to měli nebo ne. My jako úplně rituálový nejsme, my jsme právě takový, že asi to necháváme hodně těch věcí plynout a samozřejmě jako tady ty základní věci, co třeba říkáš, jako že ty děti malý jsme věděli, že musíme jako večer dávat spát, aby jsme třeba měli prostor právě pro sebe nebo kluci zase, aby od nich taky měli trochu klid. Takže to asi vlastně byl takový jediný, že jsme jako večer se přihazovali do té klidové zóny, anebo jsme často přijížděli teda ještě v noci, když jsme večer jako cestovali, takže jsme přes den mívávali, ale jinak asi nic, měli jsme jako žádný. Jako tím i, že jsme to jako měli taky hodně rozličný, že jednou na farmě, jednou jsme cestovali, jednou jsme někde zevlovali, tak to vlastně asi ten, jenom ten, úplně ten denní režim, jako že jsme se ráno nasnídali a večer dávali děti spát a to mezi tím bylo po každý fakt. A jídlo, to jste vlastně buď na farmě jste to řešili, takže jste tam měli jídlo, ale když jste vlastně cestovali, tak jste si vždycky někde, jako oběd jste si zastavili, udělali jste si jídlo, nebo jak to prostě? Jedno jídlo denně jsme věděli, že vaříme a to ostatní bylo nějaký, si tam jako něco vzít k jídlu, ale jednou za den jsme vařili. No a jak vlastně vyhovět všem a najít nějaký ten soulad, protože každý má jiný potřeby, každý prostě něco jinak, že jo, teď máte ještě opravdu ty kluky jako různě věkově, takže jak tam jako najít ty, to, pojďme, aby byli všichni spokojení, jak to, no, jak to vlastně jako šlo? To je to asi na tom to nejnáročnější pořád, jako asi mají trošku ty nevýhodu ty dva starší, protože se vlastně nejdůležitější bylo vždycky najít nějaký prostor pro to, aby ty dva úplně tenkrát malinký, tak jsou taky docela velký, tak tenkrát ty dva malinký, aby byly jako nějakým způsobem zaopatřený, spokojený a pak byl třeba prostor už jako pak teprve až na ty velký. Jakože tam fakt se museli asi největší ohledy brát na ty malý, v takovém tom denním režimu. Jo. A pak jsme se vždycky snažili najít něco, co by jako bavilo velký kluky. Takže jsme, já nevím, jeli třeba do města, nebo jsme byli jednou dokonce i v zábavném parku, když měl Krištof narozeniny, nebo jsme, co jsme... No a ty zábavy nebylo moc, jako týhletý konvenční, protože to nebyla dovolená, takže to vlastně jako, kdyby to bylo tak, že by se to tímto dalo, jako řeknu, zajistit, tak samozřejmě by to bylo asi snažší. To znamená, že by někdo vyrážel a řekl by si, já to mám trošku jako dovolenou a ne jako dlouhodobý cestování a život, tak samozřejmě s těmi dětmi by to vyšlo, jako kdo by je zastavil, poslal by je do akvaparku a on by zároveň měl jako volno, že? Ale to úplně nebylo, takže to bylo takový oni zábavy na poli, no, nebo na louce, takže jo, ale někdy si vyrobili si ty luky, tak pak stříleli na nějaký čas, něco takový to bylo. Jo, my jsme třeba ty farmy jsme se snažili hledat tak, aby tam jako byla nějaká zábava i pro ty velký kluky, že jsme právě třeba Honza, jak říká, takže jsme vybrali farmu, kde mimo jiný vyráběl ten chlapík luky, jako fakt jako opravdu nějaký profesionální luky, takže se tam vyráběly luky, nebo s námi, a i práce, který mohl dělat s námi. Manžel mi odchází do terénu. Já koukám, ale jako necháme jako ho zabouknout, mám, on se snaží, vždycky jako hodně se snaží, aby neudělal žádný zvuk, on to má nakázaný. Ale já jsem chtěl říct, já hodně rád chodím, jo, jako vlastně kamkoliv a jakkoliv, do kopce, je to náročnější a podobně to nejlepší, ale chodím. Takže já jsem jako vyklízel pole a chodil jsem na 5-hodinový, 6-hodinový procházky s těma malejma, s kočárkem, teda ještě 2,5 letý, 3 letý byly kočárkový. Takže jsme pak přivezli teda takovou
dost vyježděný kočár, který už byl na odpis, a s tím jsem vlastně odchodil úplně všechno. A mně se to vlastně pak jako tak líbilo a tak fascinovalo v tom, jak jako vždycky s tím samým kočárkem jezdím furt někde jinde, že jsem si z toho udělal možná takový, skoro řeknu, jako rituál, nebo jako, poznávací jako rituál, tak. A já jsem vlastně vždycky si sundal ten kočár z střechy, vzal jsem si je tam a vyrazil jsem. Aha. A vrátil jsem se za 5 hodin. Takže ono tam byl i prostor pro ty ostatní třeba jako užít to vlastně, protože my jsme 3 odešli a zůstali 3, takže jsme se jako rozdělili na půlku. To jsme měli taky rádi, to máky naše oblíbené. No, no. Hele, táta jde, dobrý, pojďme si říct, knížka, tohle. No. A já jsem to vlastně vzal celý to, jako se odcházelo, oni to bylo včetně spaní, oni tam usnuli, pak jsme se jde proběhli a vždycky na nějaký jako jiný místě. Znamená, úplně stejně jsem jezdil tím kočárem po tom Rakousku, po tom venkově, ve Španělsku, po těch plážích, nevím, kdekoliv, po horách, jako v Itálii, prostě všude. Takže to byl takový můj, jako, a tím jsem vlastně uvolňoval to místo. No. Dělal si čas pro sebe. A dělal si čas pro sebe, tak to nebyla jako moje povinnost, jako, ale byla to moje zábava. To bylo krásný, že to vlastně bylo 2 v 1. No, já to s tím kočárkováním mám stejně, mě to jako hrozně baví. Já jsem to vždycky poslechla nějakou knihu, nebo se někam nově podívat, nebo jako teď můžeš jenom tady, že jo? Zatím jsme tady uvězněný, ale brzo to bude i jinam, takže to jako chápu, sdílím. Sdílím tohleto. Teď už mi nekočárkujou, tak teď furt řeším, jak jsme se vrátili právě, tak jsme chodili, byli malí na vlaky se dívat do vesnice nebo tam k vlakům, bylo jako 5-kilometrová trasa. Teď nevím, jako, jak to tam mám nově vymyslet, tohleto, jako, s každou sobotu jsme chodili. Tak jak to budu, musím to vyzkoušet pěšky, jak to bude vypadat, jestli to splní i ten rituálový základ toho, jak to myslím, bylo. A já myslím, že splní. No a co, už jste to naťukli, soukromí, čas pro sebe, vy jako pár, jako manželé, jako prostě chcete si vlastně jako užít nějakou chvilku pohody, romantiky, možná sami jako dva, jak jste to řešili, tohleto v obyťáku, jako dá se to vůbec nějak zvládnout, vyřešit 4 děti? My jsme měli, jo, já myslím, že jo, protože vlastně my, když jsme večer dali spát ty malí, tak kluci velký, ty si zalehli k nějakému čtení, k mobilům a takovým věcem. A my jsme se dávali venku před obytňákem a tam jsme tak jako... Tak ono na tom jihu bylo hezky, takže si dáte vínko, člověk si sedne, kouká na hvězdy. Jako myslím, že jsme tam jako měli prostoru si povídat víc než jako kdykoliv předtím. Tam jsme jako rozhodně nestrádali. A kluci malí takhle, to byly, vím, byly 3 roky, teda jste říkali v té době? Dvojčata, no. 2,5 začíná, 2,5 až 3,5. Tak to spali dobře. Jo. To spali skrze. Jo. A ono i když... Oni vždycky spali ale dobře. Jo. Oni nikdy neměli větě. Jako, oni vždycky spali dobře. Takže vlastně se dali a jako jelo se kus cesty, nebo to fungovalo. A když ještě teď opominu vás jako pár, ale úplně jednotlivce, to byste si fakt jako odfrkli, když teda ty jsi měla třeba ty procházky, co ty teda jsi měla s nějakou chvíli, a nevím, třeba ráno jako sít prostě někam rozdejchat, dát si nějaký jako procházku sama pro sebe, nebo co ty si jakoby tak, jakoby taková ta jako, víš, jako očista duše, prostě jaký to, teď chci být sama. Já jsem si ráno vypít kafe sama. Jo? To mám ráda jako do dneška vlastně. Takovou 1/4 hodinku koukání do blba. To jo. Pak jsem měla pár pokusů. Pokoušela běhat. Ano, to jsem to chtěla říct. Pokoušela jako, běhat, jak to říct. Já vím přesně, kde si běhala. Takový, jak tam byl ten Francouz na tom štelplacu a tam si vyběhla někam přes ty hory. Já si to pamatuju, byly to vlastně nejhezčí chvilky, jako takový, který se fakt pamatuju. Protože krásná myšlenka si chodit zaběhat po každý právě někde jinde. A mě to běhání prostě strašně nebaví. Jako hrozně by se mi to líbilo, ale strašně mě to nebaví. Já to taky nebaví. Takže prostě, ale jako jsem si říkala, ježiš, to je příležitost, každý den si můžeš jednou po pláži, jednou tady v lesíku v Portugalsku, to tady voní, Terezo bije, že to je prostě fakt úžasný. No fakt ne, prostě no. Takže jsem tam seděla radši někde za bukem. Dala si z kávičku. Ale jako pamatuju si ty výběhy jako snad všechny, no. Škoda. Třeba v příštím životě. Ten běh. Teď k dětem. Co máte za cíl vlastně tím dětem předat jako nejdůležitějšího? Co je pro vás nejdůležitější dětem předat a dát do života? Ty jako jednu věc? Ne, může to být víc? Může to být nějaký balíček? Já byl spokojený. Aby jako užili ten život jako jak bych to řekl, ve spokojenosti nebo v radosti, nebo aby se za ničím nehonili.
Já myslím, že ještě by mohly být laskavý, jako k sobě i k okolí, to mám já takovou jako hodnotu. No. Jo, ale aby věděli, že si můžou jako ten život vybírat oni a žít si ho jako podle svých, že se nemusí, to je asi takový, to je asi ta moje svoboda, já mám jako hodně hluboce zakořeněnou svobodu a tu jsem jako jim asi chtěla předat, aby že to prostě nemusí dělat podle ostatních. Jo. Že vlastně viděli, co bláznivýho můžou udělat rodiče, i když vlastně si tenkrát všichni mysleli, že jsme třeba za měsíc doma, že jsme vymysleli nějakou blbost. A že vlastně je to jenom na nich, co si jako v životě vyberou a co si budou žít. A že jako nikdo jiný nemá jako vlastně ani právo, ani nic, jako jim říkat, co mají dělat a jak mají žít. Že to je fakt jako na nich. A to se snad zatím... No, občas se to nervuje, jo. No, jak je to jako pro rodiče mít tady ty svobodnější děti. Když to máš takhle se vzděláváním, tak samozřejmě pak je to náročný s tím vzděláváním, ale tak snažíme se to i v rámci tohohle držet, protože je to jejich rozhodnutí. Tomu vzdělávání se ještě dostanu, ale ještě předtím by mě zajímalo, protože tak trošku navazuje na jakoby systém, ve kterém vlastně jako společnost fungujeme. Jste říkala tu svobodu, že jo, říkala si vlastně, že můžeš cokoliv, nemusíš jít s tím stádem, s většinou, což třeba pozoruju, že někdy lidi vůbec necítí ani, že mají tu možnost, oni to jako nevidějí, že tady můžeš teď prostě udělat změnu okamžitě, teď, každá ta přítomnost, ten moment je tu proto, že ty můžeš prostě vystoupit, jít jinam, otočit se, říct ne, prostě odejít z práce, cokoliv. Když bych se zeptala na, je to jako vlastně negativní, ale mě by zajímalo, jako, co vám nevyhovuje na tom systému, co se vám třeba nelíbí, co prostě je za vás jako ne v dnešní době, že si říkáte, tyjo, ne, prostě, proč to děláme, proč to dělá ta většina, proč to dělají ty naši kamarádi, proč takhle jako žijou ty lidi, co se vám jako nelíbí na systému? Tak teď zrovna tady v té době je to hodně těžký, teď je tady jako víc věcí, co se takhle, na to by mohl být celý díl asi podcastu, jo. A to bych rozhodně nechtěla se o tom povídat celý díl. No, tyjo, to je velký jako téma, jo. A nebo to můžete otočit, co naopak byste dělali jinak prostě. No, jako pro mě asi je zásadní vlastně, asi nejzásadnější to, jak jakoby žijeme právě v těch věcích, jako mělo by se, musí se a že to tak jako ta společnost vnímá a ty děti vlastně jsou do toho vlastně neustále pořád vsazovaný, co by měli a neměli dělat a co musí dělat, aby to jako bylo v pořádku a vlastně v tom si jako najít to, že si rozhodneme, co my považujeme za správný dělat a to těm dětem předali. Já jsem teďka proto četl krásný výraz, který to popisuje a to se jmenuje konzumní totalita. To se ti nelíbí. To se mi nelíbí. A to tady teď probíhá v té západní společnosti. To znamená, jsme v zajetí jako věcí, které potřebujeme k životu, musíme na to vydělávat, přitom si je vlastně nemůžeme vůbec užít. Já už tenkrát, když jsme odjížděli, tak jsem slyšel někoho, a to už je dobrých 10 let, možná někdo říkal, můžeš mi vysvětlit, proč bych si kupoval gauč za 120 tisíc a musel na něj vydělávat, když se na něj v žádném případě nikdy neposadím, protože budu furt v práci a budu muset na něj vydělat. A to je ono. My potřebujeme strašně moc věcí k tomu, aby jsme byli jako spokojení. Ale nejhorší je, že ve chvíli, kdy jako na ně dosáhneme, tak jsou další a další věci, protože nás masírují prostě reklamy, marketing, média a všichni jak potřebujeme další nový a nový. No ale právě to není jenom marketing a reklamy a média. Je společnost. Tomu třeba si myslím, že už jako jsme schopni odolávat, jo? Jako, že na tebe nepůsobí reklamy, si myslím, nebo na mě, nebo i na naše děti, nebo aspoň na ty velký. Ale vlastně i ta společnost to tam jako je vnímaný a tlačený, jako co by se jako mělo. My jsme to měli kdysi dávno úplně postavený, že prostě naši děti musí mít hromady hraček a dovolených a oblečení a všeho prostě, aby jako byli šťastní, jako skoro jsem to já vnímala. No, měli pocit, jako, že to musí mít všechno to, co aby jako to bylo v pořádku. Je k dispozici, to je důležitý. Jako, aby to třeba... je k dispozici. No, musí mít kolo, musí mít koloběžku, pak musí mít helmu, musí mít lyže, musí mít snowboard, když se náhodou rozhodne pro snowboard. Když se vydáme jednou do roka na tu dovolenou na ty hory, tak přece musí mít vlastní snowboard. Tak, a už ty, opačuji, tak musí mít nový, už vyrost, takže tak, zase další tak, rok nový. Tak, jo, a on je nový nějaký jiný barevný trošku, jako, tak vlastně tenhle ten odložíme lehčí, někam, lehčí, lepší. Takže to je ono, no. A teď jsem chtěl ještě něco. Takže vlastně furt jako koukáme do budoucnosti, furt jako by se hodíme zatím až, ale vlastně nikdy nechytneme to teď. No, teď, to teď, teď. No,
pak se přistihneš a zjistíš, že opravdu chodil. Já myslím, že ale je to asi hodně tu společnosti, protože třeba my, jak jsme se teď vrátili, tak my se do toho zpátky dostáváme. Hmm. Jo, jakože vlastně je ta doba taková, ano. Že prostě víme, jak na to, aby to tak nebylo, a přitom jako si myslím, že jsme jako velkým dílem jako zpátky v tom až, protože... Já jsem řekla, no semele to. No je to těžký, lehce se do toho vlastně znova spadá. A jakmile máš to jedno místo a jako vlastně seš najednou zase v tom městě, ty tam nějak jako začneš fungovat, ty zase jako začneš takový ten klasický režim právě, tak najednou se to nabaluje všechno, že jo, a automaticky to najíždí, je to zajímavý, ale... Jo. A člověk se musí říkat, jako v pohodě prostě. Já jsem, když jsme se vrátili, tak jsem na těch našich přednáškách říkal vždycky, jako když jsme se bavili, jak jsem říkal, víte, jako na jich, protože se mi nechce vydělávat na topení. Proč bych jako vydělával a chodil do práce na to, abych musel topit? Já klidně 2 hodiny denně nebudu pracovat, abych vlastně nebudu muset topit. To bylo jako obhávat to jihu. A takhle to bylo velmi, jako pro mě ze všim. Jo. Já jsem i dokonce potom, když jsme se vrátili, měl pocit, že nebudu jako pracovat a radši budu pěstovat mrkev si sám a brambory, protože jako vlastně to užiju víc ten život. Takový místa jsme navštívili. Jo. Mohli bychom jmenovat v Portugalsku. A kde byli takhle lidi, a když jsme tam pracovali, říkali jsme, proč si nekoupí elektrickou pilu, motorovku, na to, aby jsme pokáceli ty stromy a postavili tu kuchyň, protože mi dal takovou švédskou ocasku, takovou ruční, tak říkal, no, kolik stojí? Já jsem říkal, asi 350 euro, teď si ji kupoval jsem někde jinde, zase na jiný farmě, jak vím, že stojí 350. On říkal, no počkej, to za to já měsíc vyžiju, to já si nechci kupovat. Mm-hmm. Já to budu dělat radši tou ocaskou a proto tady budu moct být v klidu a sedět tady. A pak to postupně se jako najednou přijde, no. Ale nemyslím si, že to je osobně, myslím si, že to je přes ty děti. To znamená, že jako ve chvíli, kdyby byl člověk sám a toto prošel, tak by to asi zvládnul výrazně líp, než když má jako děti, které mají nějaké potřeby a prostě ty ho ovlivňují, že on ten dětem furt chce dát to nejlepší, to je takový nějaký ten prostě jasný put, takže oni chtějí, a teď nemyslím hmotné věci, i nehmotné, oni chtějí prostě zmrzlinu. Tak když nebudu chodit do práce a budu teda, tak zmrzlinu si prostě nevypěstuju. Můžu ji vyrobit jako domácí nějakou, komplikovanějc, ale to musím zase bydlet někde, kde nebudu mít ty pozlátka, že jo. Tak já jsem vždycky říkal, vy furt něco potřebujete, to dopadne. Tak a byli jsme na Letný, no a tam samozřejmě těch pozlátek je spoustu, že jo. Jako tam ta zmrzlina je na každém rohu, tam je na každém rohu nějaký něco, co prostě chce někdo z těch 6 lidí, jako ze všech nás, takže se to změní, no. Ale některé věci zůstanou, to maso furt chápu. Vy jste se rozhodli pro domácí vzdělávání dětí. Jaký to je? Jak to doma funguje? Jak to probíhá? No, to začalo trošku jinak. My jsme se vlastně nerozhodli pro domácí vzdělávání. My jsme pro děti vždycky hledali nějakou jako alternativu toho vzdělávání. To znamená, že tenkrát, když jsme odjížděli, tak jsme sice měli zapsaný toho mladšího, tenkrát třeba ve 4. třídě na domácím vzdělávání, ale on chodil do svobodné školy. Že jsme jako nebyli úplně my ty, kdo. Měli jsme za to tu zodpovědnost, ale ten vzdělávali nám ho jako někde jinde, což je jako to, co mě vyhovuje, protože já obdivuju všechny, co teda vzdělávají děti doma, protože to je jako je hodně jednodušší poslat děti jako do školy, ráno jim dát sváču a čau, než teda jako se celý den těm dětem věnovat. A starší, ten vlastně si tam ten už byl na střední škole a ten si na domácí vzdělávání přešel sám. Že chodil na průmyslovku, tam jsme mu teda jakoby přerušili, jsme odjeli na tu cestu a on se tam pak nevrátil, že už nechtěl tam, říkala, ztrácet čas jako sezením na nesmyslných hodinách. A ten se teda přihlásil na domácí vzdělávání na střední a tu si teď dělá na dálku a do toho si dělá to, co ho baví. Už má vlastně distančku, ale prostě si to jede sám doma, jakoby to To ne, to je jako opravdu domácí vzdělávání. Jo, takhle, aha. To je jediná škola ZŠSŠ Březová, je to kousek u Uherského Brodu. A ty má jako jediný vlastně střední školu. Jediný už ne. Už je to jiný, no, tak byli první. První, kteří měli střední školu jako se statusem domácího vzdělávání. To znamená, že to je stejná forma jako ta základní škola, kdy děti chodí 2x do roka na přezkoušení a učí se doma sami. Podle svý nějaký jako kadence a toho, kolik chtějí a nechtějí. Potřebují, nepotřebují. A jak na těch cestách, jak jste to měli tam? A tam měl Matěj přerušeno úplně, ten nic.
A měli jsme teda v domácím vzdělávání, tenkrát byl Krištof Páťák, to jsme teda nakoupili učebnice, spoustu, takovou velkou hromadu učebnic. Velká položka. Já no, se určitě. To tenkrát vzpomínám, jo, jo. Velká položka. Svědomitě. Svědomitě. Drahá položka, to je no, a pak jsme z toho, já to řeknu, jak to bylo, a pak jsme z toho udělali vlastně, my jsme to pojmenovali world schooling a unschooling. Aha. To znamená, bylo to o tom, že jsme ten rok řekli, že mu určitě nebude chybět, že ho nakonec to nějakým způsobem stejně dožene, že to prostě zvládneme a že se nebudeme trápit jako každý den tím, aby jako podle jako osnovově jako se musel každý den kouknout na matematiku a na český jazyk a na přírodopis a půjdeme, že ten rok prostě nabíde zkušenosti do života formou toho, že bude prostě rok jezdit ať už po farmách, po různých jiných místech, každý den spát někde jinde a že tomu určitě dá taky no, jasně. něco. Takže tak jsme to jako vlastně vzali potom, protože to nebylo moc reálný samozřejmě. V tom malým obytňáku a ještě tam strávit jako 3 hodiny denně s dalšíma dvouma malýma dětma, aby jsme tam vypracovávali, jako když to řeknu, úkoly, jako by mělo být, řeknu, domácí vzdělávání třeba pro někoho, tak to jsme neudělali. A zpětně vlastně se ta pátá třída nějak jako teda přeskušovala, nebo jak se to pak řešili? Jo, protože tam, no, něco tam, málo jsme tam dělali. Něco málo, tam jsme museli udělat to, že jsme... Tu a češtinu jsme si řekli, že ta je důležitá, to je tak pro nás jako nějaká gramotnost, takže tam jsme to vzali na to, aby udělal právě to přeskoušení. Mm-hmm. Takže my, když jsme se po roce vrátili, tak jsme se vrátili i do té jeho školy a tam udělal teda přeskoušení, takže uznali pátou třídu za celý rok a normálně pak jako nastoupil do vyššího ročníku. Tam je to úplně stejné, jako když by byla klasická, jak se říká, ne distanční, ta druhá, prezenční výuka, když se nahlásí, že se jde do zahraničí více jak nějaká doba, tak vlastně do 2 let, až 2 roky člověk může být mimo a udělat za 2 roky jako zpětně přeskoušení a je jedno, jestli to je domácí vzdělávání nebo není. A když to udělá, tak vlastně se mu započtou tomu dítěti ty 2 roky. No a jak on to teda vlastně dohnal? Potom vy jste prostě k tomu sedli a v pohodě jste vlastně zjistili, že se to jako naučí relativně rychle, že jo, žádný stres. Já myslím, že se to naučil za ten rok fakt jako hodně. Naučil se anglicky třeba, to bylo hrozně krásný. To no to věřím, že ty děcka to museli pochytit, jako... No ale hlavně ten world schooling, tam se musí ty děti naučit strašně moc věcí, co si z toho odnesou, že jo. Už jenom, že vidějí vás jako rodiče vlastně, jako žijete jiný vlastně ten život, přistoupili jste k tomu jinak, tak už to je pro ně jako zajímavý vás pozorovat i v těch situacích a učit se jako skrze ty rodiče, že jde to takhle prostě. Spoustu lidí jsme poznali jako fakt ze všech koutů světa a on třeba na začátku byl trošku bloklej, on neměl anglicky vůbec, měl takovou tu školní úplně jako angličtinu, která pro něj byla jako překážkou vlastně. A byl jako kouslej. A vlastně pak on, když se ji naučil, to třeba ve Španělsku mluvil, to znamená, že to jsme byli, to byly 2-3 měsíce, tak se mu to přehodilo a on vlastně jako objevil, že jako najednou je schopen se s těma lidma jako komunikovat a na konci roku, když jsme odjížděli, tak jsem třeba říkal, nech už je na pokud, už jsou úplně vyřízený. A on furt chodil a začal si furt chtěl jako povídat. A tak to jako pojal právě jakože od nich prostě furt jim všechno jako vyprávěl, kde co bylo, takové jako komunikativní hodiny. Ale tak to je vlastně to co přirozeně to ty děti mají, no, že jo? Dokud to v nich právě ten systém jako neutepe úplně, protože oni se chtějí učit, oni vlastně chtějí pořád zkoušet a pak když takhle chytnou tu slinu a pochopí, aha, to je vlastně zábava a já můžu prostě se s ním pokecat o tom, jako mám rád zmrzlinu a prostě co jsme dělali včera a kde jsme byli a tohle, tak to je přesně ono. To je princip svobodné školy, že jo? Svobodná škola jako řekne, tady se nemusíte učit, jsou tady a ta pravidla a vlastně je dokázaný, že do půl, až na jednu výjimku, myslím, že vždycky říkala ta Šárka, že až na jednoho výjimku do půl roku prostě přijde u těch dětí, že se začnou učit, i když jsou to největší odpůrci jakýhokoliv učení. Uh-huh. A logicky pak je to o to intenzivnější, protože a přirozenější bude ta motivace vnitřní a nevnější. Super. Šetrnější přístup k přírodě, k životu obecně. Kdy to přišlo? Přišlo to ještě před založením rodiny nebo hlavní důvod bylo, kde byly ty děti vlastně, že tam jako člověk vidí ten dopad. Kdy to? Počkej, při založením rodiny to člověk nepamatuje. To je 20 let. Ale tak to nikdo nevěděl nic, bych řekl. Ještě to už... Dobře. Já si myslím, jako, že se... Jsou tací, kteří před 20 lety opravdu ještě pěstovali ty mrkve a to vůbec nikdo nevěděl a dneska jsou hrozně cool, protože dělají to, co teď jako prčí. Já nejsem, že jste před 20 lety
třídění, myslím, že už se třídilo, myslím, že jsme už třídili před 20 lety. Jakože ani tam ta stopa, jakože nejenom, ne vytvářet si odpad, ale nevím, jestli se dokonce... Chodil jsi s Matějem házet. Jo, přece tak jo, tak třídilo. Házet, chodil s házet. No, to jsme měli, my jsme říkali, půjdeme házet, když byl malý Matěj, 20 let zpátky jsme vždycky nabalili ty tašky a šli jsme a on si sedl na popelnici. A já jsem to podával do ruky, mu takový dvou lety a on to házel do té popelnice. No já třeba myslím, já jsem vyrostla s mámou na venkově. Moje máma vždycky byla a je, myslím, že, jako, že pro ní je to ta samozřejmost, ta přirozenost. Takže já jsem v tom jako vyrostla, ale rozhodně jsem nevěděla, že to je něco jako, že to je hodně trendy. Jako, že je mamka jako, dost cool, jako dneska vlastně by mohla jako, napsat ne, knihu. Ne, byla to fakt ta otrava, jako jít pro ty brambory na zahrádku, když to je, nebo skoč pro Petržel, nebo... Nebo bát jenom v sekáči. No, ale ona mě, nebo v sekáči, no fakt. No, trapný, že jo, ježišmarja, ty no uvidí tady. Tak dneska jako je to, jako dneska je hodně jako... stoupla na žebříčku. Ano, dneska, když jako odkaď to máš, že se káče, tyjo, to je škoda, bych taky chtěla, no to víš, no, se káče, víš co. Takže moje máma tam, ta tam jede merino, jako už toho máme jako plnou půdu. Tady těch věcí, těch pokladů, ještě když to tam jako nikdo nehledal. Takže pro mě to byla taková vlastně jako přirozenost. Spíš jako možná tenkrát jsem od toho jako byla ráda, že si ty brambory můžu koupit, že pro ně jako nemusím. Ale vlastně jako mám to asi zakořeněný spíš jako to, co je normální a přirozený. Mm-hmm. Vy totiž máte i na blogu e-book na tady to téma, vlastně i jak zero waste přistupovat, k zero waste přistupovat s dětma, jak to jakoby zvládnout a tak dál. Tady ten životní styl zero waste a tak, s tím se seznámili kdy, jak je to dlouho? Bylo to na té cestě nebo už předtím? Ne, to bylo už asi předtím. Jo, už jste tím nějak jako žili, než jste vyrazili. Já myslím, že to je takový jako obrázek toho, jako, jak to jako vnímáme už jako dávno předtím. Jenom teď se to jako víc pojmenovalo a definovalo, ale jinak jako to pro nás asi není úplně nový. Samozřejmě ty možnosti jako rostou, jo, nebyly bez obaláče, možná jsme... Asi byla i doba třeba, když jsme kupovávali pití v lahvi, co taky už ani nepamatuju, ale asi... Že byl velký pytle třeba, no, tam byla pětikilová mouka, jako, že byly bez obaláče. To bylo jako to efektivní počko. Jasně, mám to hodně a pak si to... Nebo si to černou, to je prostě to rozsypem mezi sebe s babkou a s někým. Takže to spíš teď jako je víc těch možností a tak jako víc, co člověk řeší. Ale jinak si myslím, že to pro nás jako není jako ani novinka, ani nějaký... No my jsme leta ale podnikali v reklamní předměty, víš, a my jsme vozili reklamní předměty z Číny. My máme stopu. Takže vy jste vykupujete. Takže vlastně tam a tenkrát, to je nějaký 2013-14, tak to už pár let to je, tak vlastně jsem řekl, že to je úplně šílený, to jsou věci za korunové částky, ani ne, a to, jako, je to tak rychlo obrátkový zboží, vlastně tam to by jako maxi konzum, že jo, že to je tuška prostě, která záměrně má naplněnou tuhu jenom z třetiny, že jo, a takovýhle jako nesmysl, který jsou ty reklamní předměty. A ty firmy nechtějí nic jako kvalitnějšího, protože potřebují dávat furt nový a nový, že jo. Takže tam jsme na tom jako stroskali, když jsme chtěli jako mít něco jako hodnotnějšího, to je lepší tahle věc, tahle ta termolahev, hrnek prostě opravdu nekapé a vydrží dlouho a on to nikdo nechtěl, tak jsme vlastně pochopili, že v tomhle biznise jako neuspějeme, protože to je proti jeho principům. No. A tam to nějak tak jako započalo, že jsme vlastně zrušili tuhle éru a pak už to tak jako postupně šlo. To jsi mi hezky nahrál téma minimalismus. Já když jsem četla na blogu, že jste právě si dávali dokupy barák, ještě předtím, než jste odjížděli, že jste všechno jako debordelizovali. Jak ten minimalismus jste zvládali i na cestách? Tam je to vlastně asi jednoduchý, protože máte prostě pořád to svoje a nějak se to tam nekupí. Jo, tam jsme měli, tam je to přirozené. To jsme měli každý skřínku na oblečení, myslím, tam máš mikrovlnku, velikosti mikrovlnky. Já jsem to řekla chlebník. Chlebník na oblečení. No, tady máš svoje věci. Na rok, tady máš svoje oblečení. Pak takovou jednu větší skříň, tam jsme měli jako takový mix. Tam ten minimalismus šel určitě dobře, no. A teď, když jste se vrátili zpátky? Překvapený jsme zase zpátky. Ne, ale nic jsme nepřikoupili. Pozor, ne. My jsme to jenom jako svezli zase zpátky na jedno místo a prostě to máme strašně moc. Jako těch původních věcí, co jste vlastně měli v tom baráčku. A koukáte na to a říkáte si, to máme, jo. No, to je jako tím, že jako vlastně jsme se vrátili z té cesty, byli jsme ve sportovní škole a tam nám to jako nedopadlo, jsme skončili a museli jsme si pořídit ještě jednu domácnost, protože jsme jednou byli teda bezdomovci, protože jsme auto měli prodaný a baráku bydlel nájemník,
tak jsme si museli pořídit jako další domácnost a nějaký vybavit. Rok zpátky, rok a půl, rok čtvrt. Tak jsme jako něco zase jako nashromáždili, tak jsme vybavili, do toho jsme to jako přesunuli, teď jsme to jako přivezli, do toho jsme vytahali ty věci, co jsme měli jako uložený v tom baráku ještě. A vlastně z těch dob, jak jsme říkali, že to ideální dětství, tak tam je toho strašného prostě Playmobilu. Po jednom z kluků máme prostě jak muzeum Playmobilu v Dánsku, jo, nebo jo, tak strašně moc. Takže teď jsme jako pohořeli za posty. A teď to aktuálně, protože jsme teď se stěhovali před týdnem, tak vlastně teď jsme bojovali s krabicema a bylo toho prostě hrozně moc. Budete něco zase jako se zbavovat, že rozprodávat ty věci, aby bylo čisto. Ono je to totiž hrozně příjemný, že jo, když se to člověk vyčistí, řekne, wow, teď je prostě tady místo na ty myšlenky, na tu kreativu, na ten život vlastně, že ono, jakmile máš těch věcí moc, tak ten život jako je takovej, vlastně jsi zavalená, nebo zavalená těma věcma. No, jak jsme se přestěhovali, tak já jsem to vybalovala a pak jsem pečlivě třídila, co fakt jako doma jako potřebujeme, opravdu jenom potřebujeme. A pochopitelně mi to trvalo díl, než kdybych ty věci zase nahrnula na nějaký místa a oni mu říkali, Ježíš, tak to tam teď naházej a pak to nějak jako přebereš. Jsem říkala, ne, já sem už nepustím nic, co prostě jako tady neslouží. A je to fakt úžasný. Mám jako, má jako tu kuchyňskou linku a mám tam jako místo, kam dát to nádobí. A jako pořád ty to znáš, jo? No. Že to fakt je rozdíl. Jo, to je super. Jo, můžu tam dýchat. No, a oni to nemají moc rádi u nás doma, ty ostatní, jako ježiš, tohle taky, jako říkám, použil jsi to za já, poslední já dva a půl roku, nepoužil, nepotřebuješ. Já jsem jako sběratel, totiž. Ale ne, máš takovou tu větu, to se bude hodit? Jo. Jasně. Mm-hmm. Ale to už jsem se jako naučil, to už vlastně úplně asi na to, ale mám takový ty, jako ty archivní věci. Jo, a teď jsem měl nějakou krabičku nebo něco a teď to nemůžem přece vyhodit, tady mám ale třeba legitimaci tramvajenku z roku 93. Jak ty jsi tenhle zvěratel. No, a to by mě chtěli vyhodit, jo. Nebo já jsem tam našel nějakou čepičku, co jsem nosil vlastně v 15. Hele, to nějaká Švédka, myslím, nějaká starší paní napsala knihu nebo udělala kurz na tady to téma, jako, že až jako ve stáří si má člověk po sobě uklidit, aby až po tobě jako teda něco má zbýt a teď ty děti to budou jako uklízet a říkají, ta máma má prostě ty papíry a tohleto. Takže si to máš jen jako zdebordelizovat a mít jednu krabici a tam budou ty důležité věci, ale na ní třeba bude napsáno, jako je to na vás, buď si to nechte nebo to vyhodit, tak ty tam budeš mít legitimace. No, a je to krabička, teď mám krabičku. Jo, to je to tvoje jako, to tady prostě to beru, když hoří. No a pak jsou takové věci, jako že dneska řekne, tohle bych vyhodila, říkám, no mě to je jedno. Mně by se jako vlastně hodilo všechno a tak jsem to jako vlastně zrušil, že nechci nic. A bylo něco, co si teď jako úplně zapomněl, jakože když jste to vyndavali, tak jsi řekl, ježišmarja, to jako máme, nebo to jsem jako potřeboval, jsou takové věci, které jste vyndal? Ne, to asi pamatuju všechno. Já mám všechno v paměti. To je dokonce, kde pak je tady to, kde pak máme tohle? Kam pak jsme to za to? A je pravda, že máme s Matějem, to je ten nejstarší syn, takový, no to máme udělat tenkrát, tak dělal úklid v roce 2018, vzpomínáš? Aha. Všichni zaznamenáno, napsáno v deníčku. Teď bude nový datum, protože se bude začne říkat. To bylo, jak to maminka vyhodila v roce 2018 nebo 2021. Nebo rozprodala, nebo rozdala, nebo... Třeba sbírka Ninja Gel. DVDček Matějova. No. Myslím, že by se někdy podíval na Ninja Želvy na DVDčku, co se nemá jinak čem pustit. A už mi to dva roky vyčítá. Tak si s tím kluci mohli vytapetovat třeba pokoj. No. Ne, fakt to není potřeba ty věci k životu. Fakt pojďme na závěr na Vildu, to je váš druhý obytňák, který jste vlastně před rokem v únoru jste se do něj pustili 2020. Začali jste, nebo kdy to bylo? V létě už. To vzniklo. Vlastně, aha, no. Jasně. No, okay. My jsme v únoru, totiž... Já to mám pomatený, řekni, jak to je. Protože my jsme si koupili autobus. Mercedes Vario. No, to bylo, to bylo v únoru právě, tak to proto máš ten únor. A ten se ukázal jako náročnější projekt, než jsme si jako mysleli. Takže jsme si řekli, aha, tak to nezvládneme udělat. Tak rychle, jak jsme si jako myslíme, hlavně přišla korona, že se jako nedalo pořád nic kupovat. Ta loňská byla taková jako na začátku, taková, řeknu, děsivější, když to nazvu. Takže jsme byli někde schovaný na chalupě, tam jsme teda měli toho vylo, jsme začali jako něco předělávat a pak se to nějak neposouvalo, jsme říkali, na léto si koupíme obytňák teda aspoň. Jsme to nemohli vydržet. Tak jsme si mysleli, v létě pojezdíme, naštětkujeme ho jako ten první a pak ho střelíme a vlastně se povozíme zadarmo. To byla taková myšlenka.
No a ono to dopadlo, že byl úplně totálně zateklej. A rozpad se na, jako navalník. Navalník se rozpad. A do tohohle toho předělávání jsme se pustili vlastně v létě. Ne v létě. A pak zase chvilku spalo a pak jsme se do toho pustili v říjnu. A teď, a vlastně to nový auto úplně, no. Celý jako udělaný znova. Vním dřevem, je to dobrý. Jo, jo. No. A chybím pár detailů ještě a už by mohl jezdit. No a tady ta celá pandemie vám dost komplikovala asi plán. Jaký jste původně měli? Co, jste, co byl plán? Vyrazit znova hned? Co to prostě doděláte, tak šup na cesty. Jako úplně původní plán, když jsme se vraceli, bylo, jsme slíbili tomu prostředí, že tak budeme na Vánoce, on chtěl hodně na Vánoce jako za rodinou, takže přijedeme, jsme se vrátili v září, takže tak budeme do ledna teda a v lednu, že bychom jeli zase na velmi podobnou cestu. Akorát tam, pak tam začalo jako několik kroků, který vlastně vedli, jsme bydleli ve svobodné škole. To bylo, jak jsem říkal, to zabydlování. No, kde jsme jako i průvodcovali a byli jsme jako součástí té školy a ona zkrachovala, ta škola. Takže my jsme museli během týdne se řešit bydlení a na to bydlení jsme použili peníze, které jsme měli schovaný na cestu, do toho nám ta škola nedala úplně všechny peníze, které jsme od ní měli dostat. A takže se nám to tak jako začalo komplikovat. A my, jak jsme řešili ty situace, které přicházely, pak jsme si koupili ten autobus a pak přišla korona. A ty vyhlídky na to cestování byly tak jako nejasný, že vůbec se jako nevědělo, jestli to bude třeba jezdit po těch farmách, jestli je reálný nebo ne, protože ty organizace měly na nějakou dobu to stopnutý. Tak jsme jako si řekli, že to o rok odložíme. No a jsme to o rok odložili, tak se začalo prostě dít všechno jinak. A co teď se děje jinak a jak vlastně teď fungujete a jaké jsou plány do budoucna? Jak se teď s tím vlastně jako, jak s tím pracujete teď s tou situací a co vás případně čeká, jestli si vůbec stroufnete plánovat? Neplánujeme. Teď jako já za mě, ale myslím, že jsme v tom ve shodě, že to jako nepokoušíme. Jako, abych teďka se jako trápil tím a vymýšlel, že jak tam pojedu a ono mi to furt někdo komplikoval, do toho vlastně jako nejdem. Jo? Ono se dá jezdit a já myslím, že spousta lidí je, řeknu, i odvážnější zase v tuhle chvíli, takže jako naskáče a jede a cestujou lidi. Ale za takových podmínek my jako to jako vlastně nechceme. Jo? Já prostě jako nejsem ani příznivcem toho, abych se musel jako testovat furt kvůli něčemu a podobně, takže když to jako je nevyhnutelný, tak to udělám, ale jinak abych jako vlastně přijal to, že začnu teď podporovat tady ten biznis testů a prostě začal jako se testovat kvůli tomu, že můžu překročit hranice do Německa a že můžu a tam byl v karanténě někde a podobně, je pro mě tak diskomfortní, že vlastně to jako za tu cenu nestojí. Jo? Takže jsme to jako odložili a odložili tak, dokud doufáme, jako se to neuklidní, tak aby to bylo minimálně zase, já nechci říct takový, jako to bylo, protože to asi nikdy nic nebude, protože všechno se mění, ale nějaký, prostě ne takový pod tím tlakem a pod tím, že jako vlastně musíme dělat to, co nám někdo jako diktuje. Já radši prostě vlastně jako nikam nepojedu, než abych musel se testovat. V tuhle chvíli. Je to pro tebe nesvobodný, jako vlastně tak, ta jako svoboda tam hraje tak, roli. Tak, na druhou stranu asi, že by někdo jako řekl, že to už nikdy nebude jiný a že to bude jako za cenu testu, tak pak to člověk musí zvážit, jestli mu to cestování za to tak stojí, nebo jestli si změní celý život a řekne si, jak já už nikdy nikam nepojedu, protože do toho prostě nepůjdu. Ale v tuhle chvíli jsme, jo, v tuhle chvíli jsme to jako vlastně odložili. Vrátili jsme se domů a co? A jste doma? A jsme doma. Bytě? Teď, nebo na baráčku? Vlastně jo, když jste zmiňovali tohle. No, jsme v tom domě. No a tím Vildou jsme rozjeli budování dodávek. Takže si u vás člověk může nechat předělat vlastní dodávku, kdyby chtěl, anebo jak ty, co plánujete v tomhle směru? No. Jste zkušenější a zkušenější? No, teď vlastně nemůže, protože teď máme obsazeno. No a jak to funguje? Jako přijedu s vlastní dodávkou, tady mám? Ano. Nebo si koupím dodávku, nebo si vyberu spolu a přijedu a vyberu si, jak má vypadat. A tak jako na tom jsme začali dělat. Teď máme jednu vlastně úplně děláme a další dvě asi jsou jako vlastně ukoupený auta a měly by se dělat do léta. Krásný. Jak dlouho to tak zabere? To záleží na tom, kolik na tom lidí pracuje. A co tam všechno asi chtějí? A co tam všechno chtějí? No, ale je to tak jako 400-500 hodin práce. A teď, jestli to bude dělat pět lidí, tak pak je to za chvilku, když to bude dělat jeden, tak to je o to další.
No nicméně, takže tohle děláte. Pokud by někdo se chtěl dozvědět víc o vašich aktivitách, tak předpokládám, že všechno se prokliká na Instagramu, tam máte rozvětvený Linktree, co všechno vlastně jako děláte, nebo nějaký rozhovory zpětně, e-book, je tam odkaz na e-book, je to tak, takže se můžou lidi inspirovat i ohledně toho zero waste a tak dále. Je ještě něco, co by stálo za zmínku, co nepadlo třeba, co děláte, nějakou aktivitu? Nebo jsme to tak nějak shrnuli? Já jsem to shrnula krásně. Jo, no tak super. Tak všechno bude prolinkované dole v popisku. Já vám moc děkuju za váš čas. Děkuju za tu inspiraci, protože jste velmi inspirativní, dali právě o to, jako rodina někam vyrazit a vystoupit z toho systému a dělat věci jinak, tak jak chceme. A trávit čas spolu, protože čas je to nejcennější, co máme. Takže moc za to děkuju, věřím, že to bylo inspirativní i pro naše posluchače a sledující a těším se třeba někdy na cestách a doufám, že bez testů a bez všech tady těch nepříjemností. A my moc děkujeme za pozvání. Děkujeme za pozvání. Děkuju. Děkuji vám za poslech, doufám, že se vám podcast líbil. Pokud ano, budu moc ráda za jeho sdílení, za hodnocení na Apple Podcast, za sledování nebo za odběr podcastu na Spotify. Mějte se krásně a slyšíme se brzy u dalšího dílu podcastu Nastav duši.